Na nábřeží v Lobečku pokračuje stavba lávky pod mostem Tomáše Garrigua Masaryka. Lávka pro pěší a cyklisty propojí cyklostezku podél Vltavy, takže už nebude nutné nebezpečně přecházet přes hlavní ulici Mostní. Betonové patky pro ukotvení lávky jsou už připravené. Na nich budou stát rozpěry, na které pak bude položena železná lávka. Výroba a svařování lávky probíhá v těchto dnech v dílně dodavatelské firmy na Mělníku. Do Kralup bude lávka přivezena ve třech velkých dílech, které se tu svaří dohromady. Radní ještě budou jednat o navrhované změně schodiště vedoucí z nábřeží dolů k řece. Ještě tedy není jasné, zda bude schodiště kovové jako lávka nebo betonové.